když zjistí, že společný maraton už nabízí jen krok. Domluvím hodinám, ať každá vteřina, co mizí, je rok. A ve zvonkohrách uvězním všechny tóny, co ti rozezní. Ze starých gramofonů pár nových refrénů a slok. Já se těším strašně moc, jako úplně, já už jsem se nemohl dočkat a konečně se to všechno připravilo, to je to nejhorší potom, to čekání prostě, než se to tady všechno udělá, to je vlastně celý den, to mě nebaví, no. A teď to začíná, já jsem sedmil nebyl. Já už se nemůžu dočkat, já teďkom tady jsem zvučil bicí a teď čekám, až si začneme první pecku a tím se to zlomí, no, celé. No, na samotné natáčení, jakoby konkrétní to natáčení se moc netěším. Je to prostě práce dřina, protože tu písničku hrajete několikrát za sebou. Musíte tam ten moment dát, ten feeling a tu přesnost a tu rytmiku, ten groove, všecko tam musí prostě být v ten jeden moment. Takže to třeba hrajete několikrát za sebou, jo? Není to až tak zábavné. Nahrávání, to studio, vytváření těch nových písniček, to mám hrozně rád, protože vytváříme něco nového, něco vzniká a na to se vždycky těším. Jsme na těšení, ale furt něco trvá, uvidíme, když se k tomu dostaneme, no. Dneska asi ještě ne, až zítra. Vy se vlastně nejvíc načekáte, že? No, tak já možná ještě budu točit nějaké klavíry a možná nějaký synťák, ale to nevím. No, se toho nejvíc pocvičíme tady. No, to jo, a nejvíc se vypijem kafe, teda, no. Richard calling and saying, hey, you want to make the new record? I said, we'd love to, we've made such good friends with Richard and the band, and we're very excited about all the success that they've had, and we're honored to have the opportunity to make their next one. Last time was a lot of fun, so this time we look forward to having a good time again. Sidla. Sidla van. Wow. That's awesome. No. Sidlavano. Sidlavano. Super krásna. English subtitles. Yeah, really? Yeah. Yeah! Yeah. Awesome. Go away. Okay, sorry. I love you. Go away. I think when we heard the demos for the first time, it was okay. This is a growth. This is the next step of the last record. That it's probably some more acoustic elements. It's probably more just developed songwriting, and so it felt like the next step for them from the last record, not just a copy. As far as where we think we're going to go with it, I'll be honest, this is day one in the studio and we don't have a clue. Ido and I demo out the songs and got our ideas down on computer or tape before we came out, and we have an idea of where we'd like to take them, but we won't know where they're going until the band dictates where the band is taking them, because it is a Christoph record. So you can ask us that in a few days, we might have a better idea. We made a great record 2 years ago, now we're gonna beat this one. And now it's time to beat this one. You guys are making this record. We're not making it, we're just gonna guide you guys. You guys are making this record. You guys know what we want, you know how we want, because we've already done it once before. Now you guys are gonna produce this record. We're just gonna guide you. You ready? Okay. Let's go. No! Pět věcí teďka máme připravených, ale ještě jsme na soustředění překvapivě dodělali jednu.
která vlastně vznikla tam, tou euforií, jak nám to šlo. A jsme tady 10 dní, takže možná se stane, že se pustíme i do ní. Kdyby se tak stalo, byl bych rád. One, two. More snap on the kick and snare should have snapped. My hat should be lighter. And the ghost notes are all the, right. The ghost notes are cool, yeah. I think, actually. Okay, do me a favor. Kuba, what you guys did is beautiful. Don't forget the pattern you just did. I want you to try something else just to hear a difference, okay? I want you to, instead of going boom, ka, boom, boom, ka, I want you to go boom, ka, poo, ka, boom, ka, poo, ka, boom. You know what I'm saying? Lose that tan-tan and just give it that upbeat. Pak už nám budou chybět jenom 4 a vypustíme do světa naši nejlepší desku.